při nehodě ve sněhové bouři se stalo něco neuvěřitelného. Pak jsem najednou přestala stárnout. Tady stojí, že je vám 45 let. To je správně. Ten průkaz vám zabavím. Jenže vůbec nestárnout je každým rokem o něco těžší. Tobě nechybí někoho milovat? Není to ono, když nemáš budoucnost. Zamiloval jsem se do tebe. Už mě unavuje utíkat. Věčně mladá. V pondělí ve 20:15 na Joy Cinema.